Blokoval Simon Hamáček, Langer a dobrý save Mika, ještě Havlas a je to první gól. Matěj Havlas to ještě nenazýval presem, protože skutečně to vypadá jenom, když tam je velký problém a je to tady. Je to gól. Tak. Langer. Sládeček před nakouším do vás. Meliš gól, tak 2-1 pro Tatra. Slova, je to extra důležité utkání, které hráli. Výborně, Brauferko teď prošel a předu. Hráta, postavil předu Vanečka. Wiener a je to gól, hezká kombinace, no a Prokop. Zkrátka. Tak Valéšenov hraje roli. Bernard gól! Prokop Čermák a je to gól! Liberec si odveze ze hřiště Tatranu Střešovice 2 body po vítězství 4-3 v prodloužení. Tu přesilovku v nastaveném čase využil přesilovku 5-3 a